Já si myslím, že to bylo velmi krásné zpestření ty mojí životní rutiny. Na tom rodičovský dovolený, kdy v podstatě se nic neděje, ráno brzo stávám, odpoledne jdu na chvíli spát a večer jdu dlouho spát. Absolutně netuším, ale já si myslím, že jsem docela jakoby tím, jak jsem muž na rodičovský dovolený, tak jsem asi vděčný terč velmi nevybíravých otázek a já se v podstatě jsem v pořádku. Otázku na Jana Krause, asi abych byl tematický, tak bych se ho chtěl zeptat, jestli by zvládl být na rodičovské dovolené. I přes svůj mírně pokročilejší věk, tak jestli by to i dneska dal. Jsem spíš zvědavý, jak to bude probíhat. Jsem i zvědavý, k jakým výkonům se vyburcuju, protože úplně nejsem teďka s tom mluvit s dospělým osobou. Vzhledem k tomu, že mluvím pouze s dětem, takže slovní zásoba je velmi omezená, ale uvidíme.